Opakování učiva strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak zkusíme vypočítat první sloupeček a podívat se na první dvě dvojice příkladů. 9 plus 1 rovná se 10, plus 4 rovná se 14. 9 plus 5 rovná se 14, to vím. Aha, stejné výsledky, jak spolu souvisejí tyto dva příklady. Jo, jednoduše, tady ta pětka je v tom horním příkladu rozložená do 10. a přes desítku. Takže ten horní příklad je rozklad přes desítku toho spodního příkladu. Platí to i u odčítání? Podíváme se. 11 minus 1 rovná se 10, minus 6 rovná se 4. 11 minus 7 rovná se 4, protože ty tato dvě čísla odečtu na jednou, minus 1 minus 6 rovná se minus 7, 11 minus 7 rovná se 4, takže zase ten horní příklad, je rozkladem přes desítku toho spodního příkladu. Takže jak můžete pokračovat v tomhle tom cvičení? No, jednoduše. Třeba budete počítat nejdřív ty dolní příklady a tím horním příkladem, tím rozkladem, trochu lehčím příkladem si to zkontrolujte. Puste se do práce.